Čau, já tě vítám u dnešního videa. Dneska bych se chtěl pozastavit nad takovým menším problémem, co se teďka momentálně děje ohledně Areny Breakout, Delta Force a Tarku jako takovýho. Ať už hraju jednu z těch tří her, tak pořád mi dropujou lidi do mého chatu něco na způsob toho, že vlastně Arena Breakout je pay to win a tak dále, což samozřejmě může každý si přebrat trošičku podle svého, jo, není ani jedna jakoby strana, která by řekla prostě 100% ano, je to tak, a druhá strana, která ne. Já bych chtěl objasnit některé věci ohledně Areny Breakout, chtěl bych objasnit některé věci i ohledně Delty a chtěl bych objasnit i některé věci ohledně Tarkovu. OK, měním své stanovisko, Bemi, až to budeš stříhat, bude to mít možná 20 minut. Takže, jak všichni víte, teďka momentálně 13. srpna vyšla Arena Breakout do Early Accessu. A to samozřejmě je dobře. To je dobře. Jo, všichni jsme měli možnost si zahrát jakoby close betu i v rámci jakoby Twitch dropu a tak dále. A hra jako taková je dobrá, je dobře optimalizovaná, hraje se to dobře, není to vůbec nic špatného a hlavní je, že hra je zdarma. Jediný faktem, co je ve hře daný, je, že si tam můžete nakupovat jejich měnu, to znamená, pokud třeba budete úplně broke a nebudete mít žádný peníze, můžete si zakoupit vlastně tu měnu, kterou tam nakupujete různý předměty a můžete vlastně použít tyto předměty pak následně i ve hře. Takže pojďme se podívat teda na hru jako takovou Arena Breakout, OK? Je třeba někdo z vás, dokoukáte na toto video a chcete si to třeba zahrát, vyzkoušet a ostatní vás odrazují od toho, že ta hra je vlastně víceméně nějakým stylem špatná nebo že prostě se tam za to platí a tak dále. A pojďme si poukázat na to, za co vlastně platíte, jaký ty poplatky vlastně jsou a jak to vlastně funguje celý v tom konečném důsledku. Co se týče hry jako takový, tak pokud jste měli zkušenosti s Tarkovem, tak určitě jste si mohli všimnout, že hra vypadá dost podobně jako Tarkov samotný, OK? Jo, to znamená, máte tady nějakou postavičku, máte tady health systém, máte tady 2, 4, 6, 7, vlastně doslova to samé, co máte v Tarkovu, takže vlastně i ten health systém je podobný, nebo víceméně stejný. Máte tady nějaký baťoj, máte tady nějaký gíry, nějaký předměty, nějaký stežky, máte tady nějaký flea market, a tak dále. Prostě je to víceméně na stejný brďo, akorát to jede na jiném engineu a je to od jiného studia a je to zadarmo ta hra. Jo, můžete si ji v pohodě bezplatně zahrát. Čím se dneska chci zaobírat a co tady budeme teďka řešit? Tak, jsou tady nějaké věci, které budete si moc zakoupit. Řeknu vám, s čím nesouhlasím a s čím samozřejmě souhlasím, OK? Ale jestli to je špatně nebo dobře, to nechám čistě jenom na vás, nemusíte mi jakoby říkat, že jsem idiot nebo tak něco, jo. A hlavně to mi nepište, to já už dávno totiž vím. Takže máte tady caseku. V podstatě je to takový safe box, který vám slouží k tomu, že když do toho něco dáte a zemřete, tak je to jediná věc, co vám zůstane v tomto boxe a můžete jít pak ještě následně, protože tady nefunguje nic, jako že byste museli mít found in raid, můžete jít následně třeba prodat vlastně na marketu. Je tady box, který je vlastně dostupný, ten poslední na 30 dní, v podstatě všechny ty boxy, které tady jsou, tak jsou na 30 dní a stojí to nějakou určitou měnu a tu měnu znamená vaše kreditní karta, OK? Tyhle ty boxy si budete moct koupit za kreditní kartu, jo, dejme tomu, že tady to stojí, dejme tomu 50 korun, tady to stojí 100 korun a tady to stojí 200 korun, OK, když vám to tak jako zjednoduším. Samozřejmě dost lidem se nelíbí to, že vlastně za ten box musí nějakým stem utrácet a tak dále a berou tohle tu formu jako pay to win, jo. Přitom tady to, ta forma jako pay to win, pokud si řekneme nějakou definici, co je pay to win, tak to není pay to win, protože pay to win vlastně víceméně můžeme brát úplně jakoukoliv věc, co si v jakýkoliv hře koupíte, jo, reálně. Ať už se jedná o nějaký třeba, kdybych si tady koupil černý skin, tak budu třeba míň vidět, jo, tak je to vlastně forma pay to winu. Jo, což tohleto není jako forma pay to winu, je to prostě jenom nějaký box a má vám to ulehčit život jako takovej. V podstatě tohleto děláte i v Tarkovu, aniž byste si toho všimli, děláte to i v Tarkovu. Samozřejmě jediný s čím nesouhlasím je, že si myslím, že každý by měl dostat nějaký úplně nejvíc základní box a to je třeba ať už tenhle jednopolíčkovej, anebo tenhle ten dvojslotovej úplně základní boxík. Jo, s tím, že aby aspoň měl nějakou dostupnost a je to spíš i kvůli tomu, protože třeba když najdete nějaký třeba vzácný klíč, já teďka nevím, jestli máme, jo, třeba tady nějaký prostě vzácný klíč a ten klíč najdete ve hře, tak jediný kam vám to půjde dát, tak je vlastně tenhle ten box, teďka mi to tam nejde, protože jsem ho koupil, jo, ale hej,
vyděláte už jenom na tom raidu, že jste ho našli a dojste si ho do zádele. Takže proto bych souhlasil s tím, aby každý prostě reálně, když tu hru zapne, měl aspoň jedno slotovej boxík, kam si něco může dát a tím pádem budou všichni šťastní a spokojení. Momentálně to takhle nefunguje a není, ale nemyslím si, že by to byl nějaký problém nebo nějakým stylem špatně. To jestli si chcete koupit za 50 korun za kilo nebo za 200 boxík a je to vlastně v rámci takového členství, v podstatě jako když jdete hrát třeba WoWko a zaplatíte členství za to, abyste mohli jít hrát, já nevím, já WoWko nehraju, jo, já nevím, ale dávám třeba příklad, já nevím, třeba na Ofiku, jo, se používá ten termín, jo, nebo když máte třeba v Runscapeu, tak taky tam máte takový member členství, že ta hra je zdarma, ale jenom 14 kilů a pak, abyste mohli dělat ty další, na kterých vlastně víc vyděláte v té hře, tak taky musíte platit třeba 200 měsíčně k tomu, abyste mohli hrát. A tenhle ten systém jako takovej, že si můžete kupovat currency a můžete si kupovat tenhle ten box, tak je za mě naprosto v pořádku. Přeci jenom ta hra, a ty to zdůraznuju, je free to play. Je zdarma, můžete si ji zahrát a nijak vás to nelimituje. Jo, můžete prostě střílet, zabíjet, dostanete se k nejsilnějším nábojům, jo, k nejlepším zbraním, vylevlíte si tu postavičku a tak dále. Jo, není to pro vás žádný problém nehrát tu hru. Jo, neznamená to, že pokud jste ochuzený o tenhle ten boxík, tak najednou celá ta hra postradá smysl a tak dále. Jo, za mě to určitě není nějaká věc, která by měla být jako signalizovaná jako pay to win. Jo, protože samozřejmě pokud si tohleto vezmu a převedu si to třeba do Tarkovu, kterou tu hru hrajeme, tak vlastně pro mě pay to win mechanika i to, že když mám lepší edici, tak mám i vylevlený obchodníky, tím pádem mám rychlejší progres, tím pádem koupím lepší náboje, tím pádem jsem rychlejší celkově a rozsekám všechny malý mumínky, co vlastně mají základní edici, nemají ten progres tak rychlej. A i kdyby se snažili stejný počet hodin jako já, tak prostě toho nedocílej, ok? A pak další věc je, že dost lidí si myslí, že vlastně tím, že se dá nakupovat ve hře měna, tak je to špatně. S tím taky nesouhlasím. Je to v podstatě zase stejný takový jakoby princip pay to progress, to znamená, že mám jenom prostě pár hodin v týdnu, nemám potřebu prostě to hrát každý den 10 hodin nebo 5 hodin nebo tak něco. A chci si prostě jenom tak zahrát, zastřílet si svoji oblíbenou hru, co zrovna teďka hraju. Ale samozřejmě musel bych odběhat nějaký skevy, ano, je tady systém skeva, můžete vydělat přes to. Musel bych trochu líp manažovat peníze a tak dále. Tak prostě místo toho si koupím currency, to znamená, že tady máte, že si to můžete nějakým stylem koupit, a teďka nevím, jak se tam leze, vydržte. Tady je store, takže tady máte store a zde si můžete koupit vlastně coiny. Ty coiny si můžete koupit v nějakých bundlech, stojí vás to něco, to samý samotnou kisku a tady máte ještě elitku, co vám otevře ještě nějaký místečko navíc, jo, takže větší stežka. Samozřejmě v rámci toho, že tu hru hrajete, tak na nějakém questu dokonce se vám otevře samotná ta stežka, ta expand storage, která vám už zůstane pak po dobu té hry. Jo, jenom ty, co si zaplatí, tak mají ještě takhle plus 150 kousků navíc a je to zase měsíčně, takže vlastně 30 dní a pak musíte zaplatit znova. Jo, je to vlastně taková pohodlnost pro ty lidi, že třeba je někdo bordelař jako já, nebo hordí lootu hromady a tak dále, tak prostě potřebuje více místa. A nebo prostě jenom někdo chce podpořit vlastně to, že ta hra je zdarma a užívá si ji a je to za něho úplně v pořádku, tak prostě vysoují takhle vlastně peníze, jo. Reálně to není nic hroznýho, je to jako kdybyste platili, já nevím, 10 dolarů měsíčně za to, že hrajete nějakou hru a v podstatě podporujete tu hru v tom, aby se mohla dále vyvíjet a tak dále. Jo, někdo kupuje někde jinde skiny, někdo kupuje větší stežku a tak dále. Jo, prostě není to nic hroznýho, i v Tarkovu vlastně si můžete expandnout extra místo ve stežce za 50 euro, myslím, že to je, 50 eček, myslím, že. Nebo tak něco, takže si můžete taky to prostě takhle rozšířit. Jo, takže nevidím v tom žádnej jako hrozně znatelný rozdíl. Každopádně furt mi píšete, že je to hrozně pay to win a tak dále. Za mě to není jakoby pay to win mechanika, jo, je to spíš pay to pohodlnost mechanika. Jo, nic jiného v tom nevidím, jo, za mě. Vy nemusíte do té peníze vkládat žádný peníze, můžete ji normálně hrát, můžete, pokud budete normálně hrát, budete jakoby lepší, taky jednoduše budete zabít i lepší hráči a tak dále, budete z nich normálně mít gear a všechno, co v tom jakoby v té hře je nabízeno. Nehledě na to, že ty peníze, která ta měna tady je,
tak nemusíte vůbec nic kupovat i z toho důvodu, že byste museli být fakt jako úplně fakt špatný v té hře, že nedokážete vydělat ty peníze, protože ty peníze jdou vydělat tak snadno, že i teď, když tady s váma mluvím a nemusím jít ani do hry, tak vydělám peníze už jenom kvůli tomu, že mám prostě třeba tradery. A když já k těm traderům přijdu a půjdu tady do položky, že tady to třeba jsou takový různý bartery a ty se obnovují třeba každých 24 hodin. Tak já když tam půjdu, exchangenu to za tyhle ty věci, jo, já nevím, kolik to může stát normálně, ukažte. Tak tady to stojí 19 000 a když by jsem to chtěl normálně koupit přes Flea Market, tak to stojí 22 000, jo, takže takhle tyhle ty předměty jsou. Vy tu věc můžete normálně exchangenout, jo, různý věci tam jsou prostě u všech různých obchodníků, můžete ji exchangenout, koupit ji a zároveň ji hnedka prodat na market, kde vlastně vyděláte hnedka v prvu dalších třeba 7-10 tisíc koenů. A takhle to protočíte několikrát a najednou máte plus, já nevím, 500 000 koenů, jak nic. Jo, jde jenom o tom jako naučit se trošku tu hru a koukat na ty příležitosti. Nehledě na to, že tady je spousta vlastně eventů a já nevím čeho všeho, jo, bundlu, který vy otevíráte. Teď jsem jen tak dostal 200 tisíc jenom za to, že jsem tu hru zapnul. Jo, to jsou prostě různý eventy v té hře. To samý tady máte další, jo, to jsou týdenní vlastně nějaký věci, které můžete plnit, je to takový jakoby zadarmo Battle Pass a dostáváte další a další věci. Jediný, co je třeba jakoby trochu horší v tomhle tom, tak máte vlastně třeba limit na marketu, že když chcete prodávat, tak tady máte, vy tam standardně budete mít 500, já tam mám 800, ale je tam standardně 500 a maže se to každý týden, to znamená každých 7 dní se to smaže a vy vlastně máte od znova možných těch 500. Ale zase, když budete chytrý, budete ty věci prodávat po více kusech, to znamená, že pokud mám od nějakého kusu víc věcí, to znamená, že tady mám třeba dvě věci, dám je na market, to znamená automaticky mi to takhle dá dvě, já to prodám, tak mi to zabere jenom ten jeden slot. Jo, nejde o to tam prodávat po jednom kuse, ale prostě prodávat po více věcech a tím pádem budete víc a víc vydělávat. Jo, pak někdo dělá to, že prodává celou zbraň, ale ta vám zabere strašně moc místa. Takže lepší je prostě prodat ten nejdražší attachment z té zbraně, nebo ty nejdražší dva attachmenty a zbytek prostě obchodníkovi a tam vlastně nemusíte vůbec nic. Jo, a takhle se dají v pohodě úplně vydělávat peníze bez nějaký příčiny toho, že byste museli nakupovat nějakou měnu. Jo, jak říkám, jediný s čím úplně nesouhlasím, myslím si, že by bylo v pořádku, kdyby tenhle ten nejmenší box, úplně ten nejmenší, ať udělá ještě jenom jeden slotovej, abyste tam mohli dát aspoň ten jeden klíč, tak aby tenhle ten box vlastně byl zcela zdarma i pro ty hráče jako takový. Prozatím to tam nikdo neudělal, já si myslím, že to s tím časem i možná trochu přijdou, ale vadí mi dost často tyhle ty komentáře typu, že ta hra je vlastně pay to win. Přitom já s tím osobně nesouhlasím, pay to win to není. Líbí se mi vlastně i ten systém toho, že můžete si nakupovat tu měnu, protože v ostatních hrách, kde vlastně si tu měnu nakupovat nemůžete, tak dochází k tomu, že si koupíte v úvozovkách cheatera, který vám vlastně všechno sežene, všechno vám naboostí a tak dále. A vlastně pak vám jenom předá ten loot, on sice počasí dostane ban, ale prostě Pepík 1, 2, 3 už prostě dostal do baťušku 4 grafiky a je naprosto spokojený. A to zatímco takhle vlastně to, ty peníze jdou přímo těm vývojářům, zatímco předtím to jde cheaterům a ty cheatři vlastně si koupí sice nový účet, takže vlastně pak zase mají jakoby teprve vývojáři z toho účtu nový peníze, ale prostě přijde mi to jako úplně nesmysl a to, on se tomu říká Real Money Trade, jo, RMT, Real Money Trade je vlastně tady tohodle důvodu i celkově minimalizovaný, což za mě je naprosto v pořádku. Pokud vás tady někdo zabije a je to cheater, tak normálně dostanete kompenzaci. Ten cheater dostane ban, vy dostanete kompenzaci toho všeho, co jste měli na sobě, vám přijde normálně do zprávy, vy si to jenom vyzvednete a máte vlastně všechno, co jste měli předtím. Jo, nefunguje to jako třeba v Tarkovu, že dostanete já nevím 20 000 rublů, i přesto, že jste na sobě měli gear za 500 000 až milion. Jo, takže tohle to je zase jakoby trošku podle mě správnější věc a ten krok kupředu. Tak, ještě než skončím, takhle, když teďka skončím s arenou, tak tady máme Delta Force, jo. Pak zde máme druhou hru, Delta Force. Teď ještě, abychom věděli, proč se vůbec bavím o těch dvou hrách u Starkovu, jo. Je to podobně, to looter shooter prostě. Každopádně já osobně si nemyslím, že Delta Force by byla nějakým stylem podobná Tarkovu, je to spíš takový lepší DMZ-ko Call of Duty, jo, proto je to prostě takový svižný, dynamický, je to trošku odlišná hra, když to Arena Breakout je fakt jako taková dost silná kopírka toho Tarkovu, ale Deltu jako s Tarkovem takovým bych jako úplně nesrovnával a nesrovnával bych ani Deltu s Arena Breakout. Každopádně,
obě dvě tyto hry budou vydaný Tencentem, což je prostě čínský studio, jo, má neomezeně prostě peněz a samozřejmě oni můžou vlastně dělat takhle super hry a jsou obě dvě zdarma, ať už Delta, ať už Arena, tak jsou obě dvě zdarma, můžete si zahrát úplně zdarma. Jediný, co je důležitý podotknout, a proč to teďka zmiňuju, každý to studio, jo, je samostatný, to znamená, že Delta udělala jedno studio, Arena udělala druhý studio, ok, ale vydavatelem těch her je Tencent, to znamená, že oni mají s nima nějakou domluvu a teď to důležitý je, co si musíme říct a ukázat. Zde samozřejmě funguje taky Savebox, jo, jednoduše, prostě je tady Savebox, je tady taky nějaký cardholder, tam to byla zase keychaina a tak dále, je to v podstatě na to samé brďo, ok. Jediný rozdíl v této hře je, že tady je hideout a přes ten hideout si to můžete vlastně všechno jakoby vylevlit, vymaxovat a tak dále. A to samý vlastně i celkově, myslím si, že by mělo jít i ten box. Ale minimálně na začátku, až to spustěj, tak by měl být nějaký základní box, což je dobré. Což je dobré a proto jsem říkal v aréně, že s tím trošičku nesouhlasím, že tam není ten základní box. Každopádně, ale určitě ty další savebooksy budou normálně za peníze, bude se tady moc podle mě kupovat i samotná ta měna jako taková a tak dále. Jo, není to tak, že najednou prostě, že Delta by byla nějaká spása a je to úplně dobrý a tak dále a bude to úplně jiný a bude to jiný v hratelnosti, to určitě, ale ty mechaniky na vydělávání těch peněz musí být nějakým stylem podobný. Takže proto se bavíme teďka i o té Deltě. Jo, takže kdo čeká, že vlastně tady nebude nákup žádný jakoby měny, kdo čeká, že ani boxik si nekoupíte, urychlení třeba hideoutu, jo, levlení a tak dále, tak si myslím, že se pletete. Jo, je možný, že se pletu já, ale myslím si, že se pletete vy. Delta a Arena mají dost společného. Jo, Delta i Arena jsou dobře optimalizovaný, spustíte to skoro na každém počítači, fakt se to hraje dobře, je to plynulý, žádný záseky a tak dále. Ty hry jsou strašně dobře optimalizovaný a hrajou se dobře, nejsou tam žádný problémy, funguje to, je to dobrý. A samozřejmě v tom tkví i celý ten smysl. Jo, oni chtějí pro vás udělat free-to-play hru, vím, že každá ta free-to-play hra musí něčím vydělávat. Oni nevydělávají tím, jo, oni nevydělávají tím, že vy hrajete tu hru. Oni vydělávají tím, že tam procházejí nějaký mikrotransakce. Teďka, když se samozřejmě podíváme na nějaký Reddit příspěveček, tak třeba zde mám. Mohu slíbit, že se to absolutně nestane. To je jasný standard, který jsme chtěli pro naší hru nastavit. Teď se bavíme o Deltě. Jako oddaný hráč FPS jsem se ujistil, že náš tým klade velký důraz na globální hráčskou zkušenost a komunitu. Primární obsah, který nabízíme našim hráčům ke koupi, zahrnuje zhledy zbraní, kosmetiku, postav a bitevní přihrávky. V první řadě náš rozsáhlý režim Havoc Warfare nemá žádné prvky pay to win. Slibujeme také, že Technic Alloy a vybavení Hazard Ops nebudou nikdy prodány. Je třeba je vydělat hraním, účastí na akcích nebo obchodováním s jinými talíři v aukční síni. Na rozdíl od jiných her nebudeme tyto položky přímo prodávat. Nejvyšší úroveň trezoru 3x3 bude také k dispozici zdarma, což je naprosto v pořádku, což je naprosto v pořádku. OK, což je naprosto v pořádku. A to plnění misí v režimu, v našem režimu Hazard Ops. Kromě toho bude během našich komunitních akcích rozdáno velké množství trezorů Hazard Ops a dalšími bla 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 a nebude tam paywalla. S tím, že tady to bylo samozřejmě řečeno i předtím, než měla vyjít do Early Accessu Arena Breakout. OK, bylo to sesumerizováno, že ta hra nebude pay to win a tak dále. Což ani jedna z těch her reálně nebudou pay to win, ale bavíme se tady o nějakým pay to progress. OK, a to jestli to špatně pro vás, anebo není, to je jakoby v podstatě bezpředmětný, protože bavíme se o pay to win mechanice, bavíme se o tom, že zaplatím a vyhraju, OK, ale nemůžu přece určit pay to win to, že ta hra na něčem musí vydělávat, musí si koupit nějaký box, jo, který nepotřebujete v té hře, vy ho nepotřebujete reálně, jo, ale aby vám vadilo to, že si koupíte boxík, ze kterého vlastně ta hra žije, aby vám to ulehčilo život, jo, tak to mi přijde prostě hrozně zvláštní a divný. Jo, jako trošku bych se nad tím jakoby pozastavil, protože tyhle ty mechaniky, ať už chcete nebo nechcete, tak jsou ve vícero hrách a jenom tady je to takový trošku víc okatější. Jo, takže já bych chtěl v tomto videu hlavně upozornit na to, že obě tři, ať už hrajete Deltu, ať už hrajete Arenu, ať už hrajete Tarkov,
Všechny ty hry mají něco pro a proti, jsou dobré. Není vůbec žádný problém si ty hry zahrát. Jo, minimálně u Delty a u Areny máte je zdarma, můžete si je zahrát, můžete se sami přesvědčit, jak moc v uvozovkách pay to win to teda je. Můžete si to vyzkoušet, samozřejmě Delta je teďka momentálně v nějakým pre-releaseu, takže teďka tam budete mít všechno dostupné, abyste si ty mechaniky mohli vyzkoušet, abyste si mohli to udělat. A až ta hra samotná vyjde do nějakého early accessu, anebo do další prostě třeba bety nebo tak něco, tak pak teprve se uvidí, jak na tom s mikrotransakcema bude. Jestli se budou kupovat jenom skiny v uvozovkách, anebo jestli se bude kupovat další a další věci. OK. A na základě toho se pak můžete rozhodnout, jo, ale ptát se jakoby na otázky typu, jestli tohle je lepší nebo horší, jestli tohle je pay to win nebo není, jo, tak za mě je pay to win v podstatě i Tarkov jako takovej. Jo, i přesto, že to není pravda, protože samozřejmě vy musíte jít do toho raidu, i když budete mít tu nejlepší zbraň, nejlepší munici a nejlepší gear, tak to neznamená vůbec nic, může vás kdokoliv zabít, prostě je to tak nastavený. Ale samozřejmě jsou tam některé mechaniky, třeba v Tarkovu, se kterými já nesouhlasím. Hraju tu hru, protože ji mám rád, i ji rád podpořím, jo. Takže vlastně tím vyjadřuji souhlas. Ale prostě chápem se, rád ji podpořím, ale jde o to, že aby bylo tvrzení o tom, že je něco pay to win, tak si to musíte dost dobře rozmyslet a musíte vědět, co vlastně ta definice pay to win jako taková znamená. Pokud mi napíšete někdo do komentářů, že definice pay to win je to a to a to, OK, já se s váma hádat nebudu, nechci se ani hádat, jenom vám jakoby chci předat, jak to vlastně je, jo, že vlastně tyhle ty dvě studia jsou pod Tencentem a samozřejmě ty praktiky, ať jsou to mikrotransakce, u těch her budou normální, protože ty hry jsou zdarma, budou dostupný zdarma. Když je něco zdarma, musí to nějakým stylem vydělávat, jo. Je to ještě podle mě furt dobrý oproti třeba Call of Duty, jo, kde vlastně vás nutějí si koupit multiplayer, nebo nutějí, oni vás nenutějí, oni to nemusíte kupovat, ale v podstatě vás nutějí si koupit multiplayer, abyste vlastně rychleji to vylevlili, ty zbraně v tom muťáku, než v samotném Warzone, který hrajete, protože každý dva měsíce tam dají jinou lepší zbraň a ta zbraň je právě zrovna aktuálně meta. A to si myslím, že je taky špatně, OK? Ale nad tím se nikdo nepozastavuje. Jo, prostě Warzone jsou zdarma, toho je taky zdarma, všechno je zdarma. A když je něco zdarma, tak to znamená co? No, že někde se ty peníze brát musí. Ale koncept mikrotransakcí jako takových za mě není vůbec špatný a měli byste se nad tím taky zamyslet. Jo, minimálně ti z vás, nemyslím všichni, jo, někteří určitě se mnou i dáte možná za pravdu, tak byste se měli zamyslet nad tím, co vlastně znamená pay to win obsah a co pay to win není. Jo, protože dost často se to zaměňuje s pay to progress, anebo s pay to pohodlnost, jo, pay to progress a pay to pohodlnost, ok, nic jiného v tom nehledejte. Napište mi do komentářů, co si o tomhle tom tématu myslíte, neberte to nějak špatně, je to jenom nějaký můj názor, jo, a já jsem kdo, abych vám říkal svoje názory, že jo, ale je to jenom nějaký můj názor, myslím si, že jsem vám trošku objasnil i Arenu Breakout, i Delta Force jako takovou. Znova podotýkám, obě dvě ty hry jsou skvělý a hrajou se dobře. Jo, nic to nemění na tom, že byste si to neměli zahrát, neměli zkusit a tak dále. Zahrajte si to a to samý platí i o Tarkovu. Jo, Tarkov je na tom už trošku hůř s optimalizací, ale ta hra jako taková je furt skvělá. Je to větší realismus a samozřejmě furt to má základnu takovou, že hraje to dostatečně velký počet lidí. Jo, a každým rokem to přibývá a přibývá. Takže za mě je úplně super. Tak mi určitě napište do komentářů, co si o tom myslíte. Pokud se vám video líbilo, budu rád za like a odběr a budu se těšit zase u dalšího videa. Čego bylo, zdar.